Přátelé, já vás vítám na dalším zastavení naší cesty za velikonočním poselstvím. Dneska se spolu s váma chci podívat na znamení proroka Jonáše. Jonáš byl nejúspěšnější kazatel starého zákona. Kázal jedno odpoledne a celé město se obrátilo k Bohu. Ale je tady někdo víc než Jonáš. Je tady Ježíš. A když se setkal s farizeji, tak to dopadlo takhle. A oni, oni po něm žádali: Mistře, chceme od tebe vidět nějaké znamení. On jim však řekl: Zlé a zložné pokolení vyžaduje znamení, ale žádné znamení nedostane, kromě znamení proroka Jonáše. Jako byl Jonáš tři dny a tři noci v Břiše velryby, tak bude syn člověka tři dny a tři noci v srdci země. Obyvatelé Nineve povstanou na soudu s tímto pokolením a odsoudí je, neboť po Jonášově kázání čili pokání. A hle, je zde někdo víc než Jonáš. Ježíš je větší a lepší Jonáš, který nestrávil tři dny a tři noci v srdci uh, v břiše ale strávil tři dny a tři noci v srdci země. Strávil tři dny a tři noci v hrobě, ze kterého vstal z mrtvých a stal se stělesněním Evangelia, stal se stělesněním dobré zprávy o tom, že Pán Bůh je na naší straně, že Pán Bůh se nám chce dávat poznávat a že kdo v něj věří, tak má novou šanci. Výsledkem toho není, že uh, my je budeme činit pokání a litovat zla. To je jenom součástí. Výsledkem toho je setkání s živým Bohem. Proměna našich životů. Je tady někdo víc, než jeho náš. Uvěříme mu.